Veškerá videa patří slavnému youtuberovi Denisovi TV. Jeho kanál máte v popisku videa. Nebo spíš na Agarovi. Tak, ahoj. Těší mě, Denis. Tak, já doufám, že mě ty lidi nenajdou, který jsem tady sežral, a nebudou mě dislajkovat videa. Batman nám najíždí do rohu a Batman asi chce sežrat, jestli to správně chápu. On si asi myslí, že ho tady prostě nesežeru. Ale Batmane, sorry kámo, doufám, že se mě spojí kuličky. Ne ty dole, myslím ty, co mám tady, aha, on se spojí Batman dřív, ale nevadí. I tak se mě teďka musí spojit všechny, protože jinak mě tamhle někdo sežere, si myslím. No, jo, a najď do toho rohu, ti říkám, najď do toho rohu, dělej. No, on se rozpolil, ale stejně, no tak jsme osmí aspoň, ty ho považ se ho sejmout. SSSSS, nebo kolik jich je, ty necháme žít. Tady to pustím, teda ne moč, ale myslím jako tu kuličku. Jsme pátý, tak už se nám to docela rýsuje, aspoň vidíme, jak to, no, jsme šestý. Jsou tady! Vánoce jsou tady a ještě kousek, jsme třetí, nevadí. I to je dobrý, ale tamhle už někdo, ne, tak tohle jsme si fakt nedohodli. Tudle mě nesežereš, tudle mě fakt nesejmeš, a když se ho teďka lidi já udržím u těla, jakože nevím, jestli to půjde, a tady ten se možná seknul, koukám, a až se mě ty kuličky spojej, no. Ne, kurník, sakra, proč? Co to bylo, sakra, já jsem to ani nepostřehl tohle, ne. Jo, tak, rozpulím se, jo, trošku se to seká, jak jsem se, ne, sakra, ale rozdělali sebe, no, tak aspoň něco. Tak, co teďka musíme udělat, jsem furt druhej, to je blbý, když prostě mě to seká, jsem hrozně velký, jak do toho ještě mám puštěnej fraps, tak bohužel, tak, nažer se trochu, takže, jejda, a je po kamarádoj, no, tak nevadí. Protože jsem kriminální policie, tak si na to vezmu brejle a jdem to trošku rozjet. Takže hoši, pojď, ale jo, možná to dopadne. No, tak ale musím. Jo! Výborně, jsme první, jo! Mise splněná! To jako chápu, ale vyloženě tohle to dělá, to je nechutný, sakra. Mačkám a drtím jídlo v obchodě. Milou ten pocit rozmačkaných bramburků, sušenek a dalších sraček z Polska. Opět dávám ruku na srdce, přiznávám, že tohle to jsem udělal taky, ne jednou. A prostě ne, když to není nějaký drahý, nebo když to prostě nikomu neuškodí. Třeba nikdy bych neškodil lidem, který to třeba fakt v tom Chorvatsku nebo Španělsku nebo takhle na těch dovolených, který tam mají svůj stánek a prostě mají tam ty svoje, to svoje zbožíčko.
Teď nemyslím trávu, kokaina tak podobně, to jako můžete sehnat zase někde jinde, ale myslím opravdu takový ty přívěsky a ručně dělaný náramky a tak to bych opravdu na to bych neměl srdce jim prostě něco udělat, nějak jim to rozbít nebo ukrást, to opravdu ne. Ale když prostě vidíte takový velký obchod, jako je Kaufland nebo Tesco, tak proč jakoby tam něco nezničit občas, jo? Obzvlášť, když vás tam někdo naštve jako z těch prodavaček nebo personálu, tak proč ne? Myslím si, že tady to asi zkusil každý. Každej. Když můj kamarád balí nějakou holku, já dělám všechno proto, aby ji nezbalil. Tomu se říká parťák, sakra. Já jediný případ, kdy si vzpomenu na to, že jsem někomu fakt takhle uškodil. Ono toho samozřejmě asi bylo víc, ale to si prostě teďka jenom vybavím. Vím, že jeden spolužák loni začal chodit jakoby spolu chodili ještě spolu, jakože vyloženě neměl nějaký extra vztah, tak prostě na taky ty první rande, že jo? A právě ty jsou nejdůležitější, prostě jak se představíte před těma holkama, že jo, nebo v opačném případě, nebo ve spojeném případě, že jste na kluky. Ale prostě první rande, nebo druhý, nebo třetí, i takový ty první poznávací jsou hrozně důležitý. Koule a nestydím se za to. Tak to by mohl být malinko problém teda. Dobře, píše to anonymně, jakoby na přiznání, ale že by se za to někdo nestyděl, nevím, jako možná teda lepší mít tři koule, než mít jedno, že jo, to zase jako asi jo. Ale vyloženě nevím, jako že bych chtěl mít tři koule, třeba si myslí, že je to jakože normální. Takhle slyší někoho, jak říká prostě, já mám jenom jednu, to jsi docela marnej, já mám všechny tři. No nevím, jako mít tři koule asi není úplně v pořádku, budu doufat, že si to ten člověk vymyslel, ale jestli jo, tak nevím, jako za toho třeba vyprodukuje víc, tak třeba je extrémně poludnej, že jo, takže všechno blbý je na něco dobrý. Myslím, že mě někdo znásilňuje. Biggie15. Ahoj Hani, v poslední době si představuji, jak mě někdo znásilňuje a svazuje. Hrozně mě to vzrušuje a když něco takového vidím v televizi, tak bych to taky chtěla. Jsou takové představy v pořádku? Ne, opravdu Biggie nejsou. Jsem z toho hrozně zoufalá. Tak zoufalej bych z toho zase nebyl jako pořád, to můžete dělat i normálně jako normální lidi, ale to je opravdu divný, to je prostě úchylka, já se nemůžu pomoct, lidi tam píšou s úchylkama dneska, ty polštář, to je znásilnění, jako kdybych chtěla být znásilněná tady Biggie, tak jí doporučuji zajít si v noci do parku a myslím, že by to dopadlo. Takže jestli ti to bere, tak jako místa tady jsou, nevím jak u vás ve městě, ale u nás určitě. S tím mám, jsi frajer totální, jo? To jsou nějaký lidi, budou smát, smát. Budou. Vrátíme se o stránku sem, tady máme naši poradnu dnešní a jdeme se mrknout hnedka na první otázku. Po masturbaci mě bolí žalud, čím to je? Petr 13. Když onanuju a potom se udělám, začne mě bolet žalud a nemůžu dál masturbovat. Čím to je? Já ti nevím, kámo, tak si přečteme odpověď. Žalud je v tu chvíli citlivý a spousta klubů se ho nemůže ani dotknout. Tak já nevím, na rovinu, kdybyste měli takový problém, napsali by se to veřejně do bravíčka, aby si to tak přibližně 30 000 lidí přečetlo, anebo aby si to někdo jaká hodil do vlogu, já bych to teda neudělal a že jsem občas měl nějaký problém, nesmím Ferdou samozřejmě, ale prostě bych se to, já bych to tam prostě nenapsal. Podle mě si to vymýšlejí, opravdu na to nikdo nemůže mít koule, aby tam napsal tohle to do toho bravíčka, já tomu nevěřím. Tak jo, teďka bych přišel k dalšímu bravíčku, protože tady mám nachystaný ještě dvě a nebojte, bravíček mám ještě opravdu kupu, ještě tak minimálně na dalších 10 dílů to dám, takže pokud se vám to bude líbit, prskněte tam like, ať vím, jestli má cenu točit další díl. Máme tady dokonce plakát Rihany, a kde bych ho vyvěsil? Asi ne. A jdeme na to. Není každodenní masturbace škodlivá? Dan 14. Ahoj bravo, masturbuju skoro každý den. Nějak si nemůžu pomoct. Můžeme to nějak ublížit? Není, je to absolutně v pořádku. Tak já vám nevím, kdyby tohle ubližovalo, tak myslím, že by moc chlapů na světě nebylo, takže asi opravdu masturbace škodlivá nebude. Naváží se do mě, že jsem plochá. Sandra 13. Ahoj Hani, ve škole se do mě kluci naváží, že mám malá prsa. Říkají mi třeba, že jsem ploká. Hrozně mě to trápí. Slyšela jsem, že pomáhá mléko, ale nevím, jestli je to pravda. Co můžu ještě zkusit? Jo, napadá mě pár dobrých hlášek, který jsem párkrát slyšel, když se někdo navážil do takový ploché holky. Například letiště, přistávací plošina, žehlicí prkno a tak dál. Ale myslím si, že ve 13 holky nemáte asi co řešit. Mám a pořád o něm sním. Chtěla bych s ním prožít moje poprvé, ale háček je v tom, že mě nechce, protože je to Martin Harich. Jak se mám odmilovat? Nejsi v tom sama, ale určitě se najde někdo jiný. Bez tak to napsal sám, aby mohl skvátit všechny jeho faninky. Já tě chápu. Tak jo, a nás čeká poslední bravíčko z Katy Perry. Kým bys byla v rodině Simpsonových? Zábavný quiz, jo. Že bych se udělal? No jo, mohl bych se někdy udělat ten quiz z toho bravíčka. Jestli chcete, tak to prostě radlo, ale že bych se bál, že otěhotním, to ne. Smrdí mi z pusy. Kaja 12. Milá Hani, smrdí mi z pusy a vadí mi to. Bojím se, že si kvůli tomu ani nenajdu kluka. Když mluvím na bráchu. Ne. Když
mluvím na bráchu, tak ty to říká a ostatní taky. Bojím se, pomůžeš mi? Já než se přešlu ještě odpověď, tak ti doporučuju zubní kartáček a pastu, já myslím, že to je docela kvalitní prostředek, aby ti netáhlo z kotle. Lidi, ona si dá práci s tím, aby napsala dopravíčka, ale že by si koupila pořádnou pastu a kartáček, to ne. A tady máme, nejlepší bude, když zajdeš za svým dětským lékařem. No já teda doporučuju zubaře, ale tak když Hanka říká dětskýho lékaře, tak okej. Nic. Je to normální? Honza 13. Ahoj, může se zeptat, jestli když se ho vyhoním a udělám se, tak je normální, že už to pak nejde dál znovu? Že už mě to nutí přestat? Ano, nemusíš si dělat žádné starosti. Lidi, já vám nevím, to jsou ty lidi tak blbý, nebo jako já to nechápu prostě. Ale děkuju všem, co tam napsali. Sice jsou všichni o 3 roky starší, takže Honzovi, kterým bylo 13, stejně jak mě. Zdravím, já jsem Perzo a právě jste dokoukali na tohle video. Pokud se vám zalíbil, určitě nezapomeňte dát palec nahoru a nějaký ten dobrý komentář. Pokud vás baví youtubeři jako je Hogi, Ment, Jirka Král a spoustu dalších talentovaných youtuberů v těch nejlepších momentech, můžete tento kanál odebírat a pokud chcete sledovat i mou tvorbu, stačí navštívit můj vedlejší kanál.